Ať jsi modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska si dáme takový speciálnější video a to, že si porovnáme všechny Funko Pop figurky podle velikosti. Mám tady připravený metr, takže si je i změříme. Přesně si pak můžete doma vyzkoušet, jak je taková figurka veliká a řekneme si i něco málo o cenách, jak jsou propracované a která popřípadně stojí za to si pořídit do své sbírky. Vypadají potom moc hezky, když je máte třeba v knihovně mezi ostatníma věcma. Já je mám třeba tady takhle ve videu vždycky nějakou za sebou, tady mám Olivii s Leovou z Doupě. A tady jsou takhle různě postavený na sobě figurky. Pokaždý se tam objevuje nějaká jiná, protože pokaždý fungují s nějakou jinou. Figurky hodně fotím na Instagram, takže pokud mě tam neznáte, tak jsem tam jako Ice Queen Easy, takže se určitě můžete mrknout a vrhneme se rovnou na to. Do tohoto videa jsem si teda vybrala 6 velikostí Funko Pop figurek. Mrkneme se na to od té nejmenší po tu největší. Sáně, jaký bude rozdíl mezi tou malinkatou a tou úplně obrovskou. Na konci videa uvidíte i rozdíl, jak budou stát všechny vedle sebe tady nade mnou na té polici. Takže se máte na co těšit. Já sama jsem zvědavá, jak to dopadne. Jako první figurku, které jsem si říkala, že by bylo fajn se na ní mrknout, tak je tady z adventního kalendáře. Tyhle ty adventní kalendáře, myslím, že vyšly už 3. Já mám tady ten první. A jdeme si vyndat figurku Snape'a, protože v dnešním videu se objeví figurky Snape'a, Brumbála a Harryho Pottera. Tahám se veru se Snape'a a Snapeík je takhle veliký. Jdeme si schválně podívat, kolik měří. Podle metrů má tady ta figurka 4,5 cm, takže je to opravdu prcek. I v té dlani vidíte, že to není nic obrovského. Takže si ho tady postavíme za sebou a mrkneme se na další figurku. Musím ale teda předtím říct, že je dost odfláklá. Celý ten obličej je dost rozmazaný. Je to tam sazený špatně, všude jsou přeteklý barvy, je to odfláklý. Je to takový šup-šup, hlavně, že budou prachy. Jako další jsem si říkala, že by bylo fajn se podívat na to, jaká je velikost tady těch klíčenek Funko Pop. A myslím, že to bude hodně podobný, jako jsme měli z toho kalendáře, když na to tak koukám. Tak ano, měla jsem pravdu. Jsou úplně stejně velký. A možná, že jsou ty figurky úplně stejný, ještě ke všemu. Vtipný na tom je, že každá je udělaná jinak. Tady ta, kterou jsme měli z adventního kalendáře, tak má posunutou hlavu, má dozadu ty vlasy, takže jí přečnívá obličej. A když se podíváme tady na tu, tak máme zase vlasy přes tvář a vypadá to líp, i když rozmazaná je stejně, co si budeme povídat. Takže máme tady velikostně úplně stejné figurky, ale jak vidíte, tady ta je bledší, je to i vidět i na kameře. A tady ta má takovou už barvu do žlutá, víc to připomíná obličej. No, je to zvláštní. Přitom úplně stejně velikostně velký, ale je tam obrovský rozdíl. Řekla bych, že kvalitou je hezčí tady ta klíčenka. Aspoň teda za mě. Jako další figurku, tak jsem si připravila pro vás tady tu Misterku. Je to z boxíku Mystery Minis Harry Potter. A tady máme zase Snapeíka. Nemůžu si pomoct, ale mně se tady ty Mystery Minis hrozně líbějí. Jsou hezky propracovaný a hlavně mají obličejík a mají oči. To znamená, že nemají jenom takový ty černý puntíky místo očí, ale mají opravdu oči a vypadají moc hezky. Tenhle ten Snape se jim třeba hodně povedl, je to takový zvláštní dětský, by se dalo říct, už to teda pro spousty lidí není sběratelský kousek, já to chápu, ale vezměte si třeba, že některý ty Mystery Minis figurky jsou neuvěřitelně drahý. Neuvěřitelně. Protože jsou to nějaký limitované edice a těžko se schánějí. 8,5 cm má Snape. To znamená, že je dvakrát tak velký jako tady ten prcek, který jsme měli předtím. Když se podíváte i na ten obličej, tak opravdu tady ta Mystery Minis ho má mnohem hezčí než ta Funko Pop. Jako dalšího, koho beru do ruky, tak máme tady dalšího Severuse Snape'a a je to teda už klasická popka, kterou znáte hodně z mých videí. Máme tady i takhle za sebou a vypadá teda takto. Vytáhneme si ho z krabičky a poměříme ho zase s těma předchozíma. Když se budete kupovat klasické popky, tak popka vychází teďkon přibližně od 300 do 500. Nevím, jak je to teda s popkama tady s těma staršíma, ty už se nedají moc sehnat, takže když je někde uvidíte,
berte. Pozor na fejky, v dnešní době jsou všude možně i na obchodech, který se tvářejí, že jsou certifikovaný, ale nejsou. Jak je to teda s cenama tady u těch ostatních? Adventní kalendář vyjde kolem 2000, ale je tam 24 figurek. Pak máme tady klíčenku, klíčenka vás vyjde kolem 150-250 korun a Mystery Minis vyjde kolem 300. Mystery Minis jsou zvláštní tím, že máte jenom krabičku a nevíte, jakou figurku si vytáhnete. Je to takový překvápko. Vytáhla jsem teda další figurku a to už je Funko Pop figurka Snape, Severus Snape. Chtěla jsem říct, že tady ta figurka je udělaná líp než ty předchozí, ale když na ní tak koukám teďkon, tak je to zase hodně jako přetahaný ty čáry. Nikdy jsem to asi neskoumala takhle dopodrobna. Koukám, že já mám dokonce i přečáraný oči, že jim tam asi nevyzbyla barva. Takže tam mám i takový skvrny na tom a vypadá to dost divně. Co si budeme povídat? Tady ta popka je třeba fajn na focení, ale kdybyste ji chtěli použít třeba na přeprodej, jakože byste ji brali jako sběratelský kousek, který nikdy nevytáhnete z krabičky, tak si myslím, že by klesla hodně na ceně, protože je taková rozmazaná, přečáraná, divná. Bohužel. Poslední doba mi připadá, že Funko Pop vytváří figurky jenom na to, aby z toho měli prachy, ale je pravda, že třeba tady ta figurka byla jedna z prvních, kterou vydali, takže já už ani nevím, jestli můžu Funku nadávat nebo ne. Tahle ta figurka má teda 10,5 cm. 10,5 cm. Není to nic velkého, ale už vidíme, že je to tak akorát do ruky. A když to chceme vystavit třeba k těm knihám, jak už jsem zmiňovala, tak se tam hezky hodí a je vidět. Oproti tady těm špuntům, který máme za sebou. Jako další popka, kterou si ukážeme, tak se přeneseme do větších popek. Máme před sebou ještě další dvě a jako další velikost tady máme Albuse Brumbála. Tuhletu větší popku můžete sehnat přibližně za 1000 korun, což si myslím, že je docela fajn cena na to, že už je to obrovská popka. Mrkneme se na něj dovnitř. Vytáhla jsem teda Albuse Brumbála, vypadá takhle krásně. Osobně si myslím, že tady ta velikost je jedna z nejhezčích, která kdy vyšla od Funka. Má nádherně propracovanou bezovou hůlku, ten fénix, wow, ty detaily naprosto grandiózní. Když se mrkneme i na čapku, má všechno propracované opravdu do detailů a líbí se mi to. Líbí se mi opravdu tato popka, už jsem milionkrát říkala, že ho asi nechám vystavenýho. Z těchto větších popek mám ještě Nifflera, Hrabáka z Fantastických zvířat a Hedwigu. Mám takový pocit, že ještě vyšel Dobby. A Dobby ho bych teda hrozně moc brala v této velikosti. Tak uvidím, jestli se mi někdy poštěstí. Tenhle ten Brumbál vypadá dost dobře. Má propracovaný detaily, má tady dokonce na ruce prsten s kamenem zkříšení. Hábit je propracovaný do detailů i ze zadu. Má dokonce i kapuci, kterou tady vidíme, vlasy, nádhera. Jdeme se mrknout na to, kolik tady ta popka měří. Změřeno, tady ta popka má 27 cm. Ano, je to šílený, je to obrovský, ale je to opravdu 27 cm. Když si vezmu do ruky tady Severusa Snape, který je klasický, tak vidíte, že je to opravdu prcek proti Brumbálovi. Jo, je to zvláštní, ale takhle když to vidím vedle sebe, tak to vypadá dost divně. Ale pozor, máme tady ještě větší figurku, i když popravdě netuším, jestli se tomu ještě dá říkat figurka, spíš taková menší socha od Funko Pop. A tou je Harry Potter. Někteří z vás už tuhletu popku viděli v sérii Uloveno. Ano, je takhle obrovský, takže se mi sem ani nebude vejít pořádně do záběru. Takže ho zkusíme dát takhle co nejdál, aby ho se mohla dát celýho. Je to teda obrovský Harry Potter, je to jediná popka v téhleté velikosti ze série Harryho Pottera. Tady ta malá Hedwiga pravděpodobně bude velká jako ta klasická, kterou máte v klasické velikosti Funko Pop. Když to tady porovnám se Severusem Snapem, tak vidíme, že to je opravdu ta velikost malé Hedwigy. Je to zvláštní, ale představte si, že by tady mohl sedět klidně Severus Snape. Jú, to by bylo hodně divný. Ale znáte to? Severus Snape? Ználek tvary, umí a tím pádem by tam klidně mohl sedět. Takovej malej našeptávač zla. Co musím hlavně říct, že tady ta popka je neuvěřitelně těžká. Mně když přišla v krabici, tak vážila nějakých 7 kg i s tou krabicí.
Samozřejmě, že tam byla výplň a tak, ale hlavně si myslím, že váží mnohem víc než náš malej pes, a to je Yorkshire. Takže tady ten Harry Potter je takovej větší hafan. Co je naprosto krásné na téhle figurce, nebo už soše, tak je propracovaný znak Nebelvíru, nádherně propracovaná šála, rukavice, ta malá hervička je úžasná a ta obrovská hlava s jizvou a vlasy, takhle když se podíváme i zezadu, jak ta popka vypadá, pořád tomu říkám popka, ale už to asi popka ani není, ale je to tak, je to veliká obluda. Jdeme se mrknout na to, kolik tady ta obrovská obluda měří. Tady ta popka má 44 cm. Je to neuvěřitelný, kam až se Funko posunulo v tady těch obříkách. A když si to poměříme tady s Brumbálem, tak Brumbál je mu pod hlavu. A to je dost zvláštní. Ale je hezký, že oba mají na ruce nějakýho ptáčka. Tady má Harry Hedviku, sovu, a Brumbál jeho oblíbeného Fénixe. Tenhle Harry se dá ještě sehnat kolem 3000, já vím, je to úplně šílená cena, ale jak vidíte, velikostně je to šílenství a takových malých figurek by se tam 100% do něj vešlo tak 20. Obrovská hlava, koukejte, jak je široká, neuvěřitelný. Která velikost od Funka vyhovuje vám? Mně osobně asi nejvíc sedí tady ty klasický Funko Pop figurky. Hodně se mi líbí samozřejmě i ten Albus Brumbál, ale nedokážu si představit, že by takhle vypadaly všechny, protože bych je neměla kam dát. Už teďkon mám problém docela s tím dávat klasický popky někam, protože jich mám kolem 120, možná ještě mnohem víc. Já jsem to absolutně nepočítala, protože mě občas děsí, kam to mám dávat. A tuhle tu figurku jsem si koupila z Hecu, protože jsem docela chtěla vědět, jak taková figurka vypadá a co to všechno obnáší. Nakonec tady ta figurka zůstala teda bez obalu, mám ji tady postavenou úplně na dobro, na polici a nikam jinam nechodí. Je strašně super, že má obrovskou hlavu, takže prach se třete jenom tady nahoře, tento zastíní tady dole. A prach, který by se měl usazovat tady na těle, tak je minimální. To je skvělý. Jinak asi by šel zase zpátky. Říkala jsem milionkrát, že třeba Brumbála nechám venku z krabičky, ale ten je tak složitý na detaily a tak špatně se utírá od prachu, že jsem si říkala, že ještě nenadešel jeho čas. Mrkneme se teď na to, jak všechny figurky vypadají vedle sebe. Myslím, že vás překvapí, jaký je rozdíl mezi tou maličkou z adventního kalendáře a tady tím obříkem Harrym. Co na to říkáte? Je to šílený, co? Já si občas říkám, kam až ta kreativita přijde. Teď si představte, že by klidně mohla být obrovská popka, která by byla stejně velká jako já. To znamená 160 cm. Nevím, kam bych jí dala. Mockrát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Já doufám, že jste viděli zase něco novýho, co si třeba doma nemůžete udělat a nemůžete si porovnat popky. Aspoň jsem to pro vás mohla udělat, protože moje šílená sbírka k tomu hezky nabízí. Mockrát vám děkuju, že jste se dívali na video. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like. Pokud chcete vidět další videa o Harry Potterovi, tak mi tam hoďte i odběr. Budu za něj moc ráda a budu se na vás těšit u dalšího videa.